Hlinecká liga neregistrovaných stolních tenistů uspořádala v hostinci u Podroužků závěrečné hodnotící posezení v pátek 19. dubna. Uplynulá sezona trvala od října 2012 do dubna 2013 a měla vysokou sportovní úroveň a vynikající organizaci díky panu Josefu Svobodovi. Tuto mimořádnou soutěž neregistrovaných by městu Hlinsko mohlo závidět leckteré město v naší republice. Podle organizátorů je třeba vyzdvihnout vzornou spolupráci oddílu TTC Medovinka a města Hlinska. Soutěž se hrála pravidelně každé pondělí a středu za účasti 9 družstev. Hrálo se dvoukolovým systémem, bylo odehráno 72 vzájemných utkání, odehráno na 720 zápasů a zúčastnilo se 41 hráčů. V konečné tabulce se z 9 zúčastněných mužstev probojovali na 3. místo tým Linoleum, na 2. Drink Team a na 1. Kropící vozy. V úspěšnosti jednotlivců byl nejlepší Josef Svoboda z Kropících vozů se 42 výhrami a 1 prohrou. Druhá skončila Ivana Ruprechtová za tým Bouříci s 20 výhrami a 1 prohrou a třetí se umístil Jarda Novotný se 40 výhrami a 3 prohrami. Všichni se již těší na ročník 2013-14, do kterého se mohou přihlásit i další zájemci.